Pomalu ale jistě se blížíme k 500 000 odběratelům a jako poděkování za toto neskutečné číslo jsem si pro vás připravil nový merch plus nějakou tu limitku. Takže hoď odběr a zvoneček, ať to můžeme co nejdřív dropnout. Je to tady. Jsme zde opět, Morbiusy. Furt jsem Morbius? Furt jsi Morbius. Furt jsem Morbius. Ne, prostě odteď jsi Morbius. Říkejte mi Michal, protože... Přesně, je čas. Řekl bych spíš, že je čas králení. Proč by měl být čas králení, Honzo? Protože ten moudrý mystický strom radí a dává nápady na videa, že bychom měli možná udělat burger Jirky Králuse. Jirky Králuse? Jirky Králuse. To nemyslíš vážně? Jo, jo, fakt to řek. Je to ten stejný moudrý strom, který mi po 9. večer mluví do hlavy, abych si... To je on. Takže teda Jirka Králburger, když jsme ho naposledy viděli? Naposledy jsme o něm slyšeli v roce 2018, kdy na něj natočil video dokonce samotný Demežda. Nom. Rozhodli jsme se, že tedy, teda mystický strom nám řekl, že složíme Jirka Králburger a my ho jdeme teda složit. Objednáme si prostě individuální ingredience. Když to nepůjde individuálně, tak si objednáme prostě nějaký random dva burgery nebo tři a složíme z toho dohromady Jirka Králburger. Dáme dohromady jako Frankensteinovo monstrum. Jo, jo, prostě... ano, přesně tak. A prostě najednou řekne, ahojda, já jsem Jirka. Takže ingredience, které jsou v Jirka Burgeru, jsou klasický hovězí karbonáty, salát, aha, sýr, aha, plátek slaniny. Od Jirky Burgera. Od Jirky Burgera krále. Okay. Od Jirky Burgera Zetku krále. Okay. Hostici a majonézu. Já bych to složil z klasického číze. Jak to teda uděláme? Jak si to teda můžeme z toho sebrat? Mimochodem Jirka Králburger vypadal takhle. Teď ho máte přes celou obrazovku a teď tam je takhle vypadá moudrý mystický strom. A teď tam je moudrý mystický strom, který jí Jirka Burgera. Okrademe čís o kurku, ano, tam okurka není. Ano, cibuli dáme pryč. Cibule do hajzlu. Kečup tam nebyl. Kečup tam nebyl? Nebyr? Nebyr? Hořčíce tam byla. Tamenej sýr tam byl a maso tam bylo. Jo. Takže jediný, co tam teď chybí, je salát. Majonéza a slanina. Kámo, si cítím fakt úplně jak teďka chemik. Úplně. No jasně, Helmans tatarská omáčka. To je majonéza, ne? Jo, asi jo. To slovo je majonéza. To slovo je majonéza. Plátek hořčice. Plátek hořčice. A Jirka Král není jediná věc, co mě dneska nasytí. Susový moment. OK Google, interpreter mode, imposter. Podvodník. Takže objednáme tohle a pak to prostě dožerám. Jo, jo, jo. Toto, dámy a pánové, je aktuálně recept na burger Jiřího Krále. Kousanec roku 2018. Co je kurva kousanec? The bite of 87. Was that the bite of 87? Je to to kousanec roku 2018? Kous. Je to burger bez burger? Je fresh a mám ho rád reálně. Ty vole, burger. No dobrá, objednáváme samozřejmě Volt Code Stay 12. Použij můj Volt Code, kámo, k tomu, aby si získal 150 korun, který se ti potom rozdělí do 3 objednávek. Takže získáš vlastně slevu 50 korun, což by se mohlo rovnat vlastně taky dopravy zdarma. Nože, nyní čekáme na burgír Jiřího Krále a ozveme se vám, až ho budeme skládat. Epický střihový moment. Kde je Jirka Burger? Tady je. Tady je tady. Tady je tady. Tady je tady. Pokud toto Czech Cloud uvidí, my vyhráli cheese burger, ze kterého teda vyrobíme burger Jiřího Burgera. Zde je tento wrap. Tohoto wrapu vyndáme salát a slaninu, pokud přesně se nemýlím. Přesně tak, přesně tak. A zde tatarská omáčka. Doufáme, že to je ta majonéza. Já si myslím, že jo, protože jestli... Já myslím, že ne. Zavolám Jirkovi Královi, jestli náhodou. Ne, nebudu se ptát Jirky Burgera. Začněme. Co teda zůstalo v tom burgeru, jo, z toho, co jsme dali pryč? To si děláš prdel. Tak hele jo, tady musíme seškrávat zbytek toho ajdamu a je tam, někde by tam měl být asi zbytek hořčice, jo? Je tam, tady je jsou, tam, tady je ta hořčice, to si děláš prdel. Kde je kurva předvěk fory, když ho potřebujeme? Přesně, kde je? Musí tam být ta tatarská omáčka. Já se podívám, tady mám přímo ten. Co se stane, když na letišti řeknete tajné heslo bomba? Já mám pocit, že když se koukám takhle na ty fotky, tak se chci zabít. Já mám pocit, že tady vyrábíme fakt nějaký, vole, nelegální věci, kámo. Tohle to už 4 roky nemá existovat. My to tvoříme. Picasso. Among Us. Ne. Kámo, ty jsi debil, proč to děláš? Ne, dost. Já mezi tím připravím. Ty vole, to je strašný.
Já zatím připravím teda, já tady vykuchám, zatím ten vrépkám. Potřebujeme salát a slaninu. Jo, pane Bílý. Jo, pane Bílý, salát, dětko. Pane Bílý, feno. Nuže, otevírám. Kámo, to je krásný. To je nějak hodně. Je to hodně, no. A yes. A. Jirka Burk, když nastupoval do války. 1914 kolorizováno. A to krásně. Dolů, Jirka. Debile. Na tohle dáme salát, takže nejdřív salát. Můžu tohle to tam dát jako salát, jako je to zelený. Tak mikroplasty už jsou součástí našeho života. Já myslím, že to je nadprůměrný plast. Nadprůměr plast. Jo. To není mikroplast. Ne, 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 není. Kámo, si přijdu fakt, jak kdybych dělal nějaký jako umění teď. Okay. Kámo, to je prostě úplně... Hovno. Já nevím, co by na to řekl třeba Zdeněk Porejch, jo? Já, mě by zajímalo, co by na to řekl... Porejch. Přemek. Já si myslím, že by přišel a udělal by mňam, mňam, mňam. To... No, podle mě by reálně řekl, to je best, best burger. To je to best, best burger, ale to je jenom ledák je best, best burger. Je to best, best Jirka Burger, Zetko, nevíhe král burger. Jako myslíš, že to je dostačující množství? Já si myslím, že tam je salátu dostatečně. Maso? Krásné, tyjo, tak best, best burger, to vypadá hrozně. Jako, já si pamatuju, že jsem ho měl. Pár? Jo, já jsem ho měl. Ty vole, já nikdy. Kam chceš natočit? Ne, v pořádku. To je. Okay, ne. Kámo, tohle ale, voní, kámo. Jo, voní, reálně. Tohle, co je, dámy a pánové, burk Jiřího krále. Kámo, jako, vypadá to docela dobře, nebylo? Já si taky říkám, kromě teda té majonézy, která mě se úplně všude. Tam ten burger měl takovou, přímo tu nálepku, přímo tam jako byl ten label toho, že to je Jirka burger. Kámo. Ale tohle je víc oficiální, než dělám mekáč reálně. Kámo, nechci nic říkat, ale rok 2022 prostě vzali jsme zpátky Jirka Burger. A je lepší! A je lepší, kurva! Teď ho musíme ochutnat. Samozřejmě. Já chci. Proč je? Já se utopím tý majonéze. Neutopíš. Dámy a pánové. Jirka nevěděl Zetko Burger Král. Burger. Ano, rozkrojíme to takhle hezky mezi tím Jir a K. Já chci mít K. Chceš mít K? Jo, jo. Jako Kaka Land. Ano, přesně tak. Ten muž. Kámo, to jsi to odtečit? To je úplně lahoda. To je krása. Lahoda. Co ti naše háčku daj? Ty první. Ne, spolu, vole, co děláš? Ano, jsme retardi a víme, že jsme neměli psát tou lihovou, vole, tuškou na tu housku a že pravděpodobně dostaneme rakovinu. Já s tím počítám. Každopádně my s tím počítáme a chceme jenom říct, neskoušejte tohle doma, jsme vycvičení, jsme hlavně vědci. Neskoušejte to doma, tady je takový ten obrovský nápis a ty to dělá takový to. Impostor a Ježíši Maria. Já se poseru asi z toho, ale... Cheers. Cheers. Na Jirku krále. Na Jirku burger nevím, že krále. Na něj. Já... Přináší to jako vzpomínky. Rok 2018. Já jsem teď ucítil R. To podle mě dodalo... Ten šmelnc. Jo. Stupidní, kámo. Je to hrozně stupidní, ale jako to je asi to, dobrý, kámo. Jako tam... Já jsem myslel, že mi nebude chutná ta tatarka v tom. Ale to když jsem jí dala. Jo, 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 se si tak. Jako takhle, nic se na tom ve finále posrat nedalo, bude, aby právě jsme to udělali co nejvíc autentický, protože jsme samozřejmě géniové. A občas, když se zaposloucháš, můžeš našeho génia slyšet. Jo, přesně tak. Ahoj lidi, ahoj da lidi. Ty jsi teď Já jsem Jirka Král. Omí bože, já jsem Jirka Král. Z Morbiu se prostě se transformoval. Jirka Král? Já jsem zmorboval do Jirky Krále. Jo. Máš v sobě Jirku Krále. Aktuálně mám v sobě Jirku Krále reálně. Mám v sobě dokonce, řekl bych, kus historie. My jsme teď reálně. Na kameru dokázali cestování časem. O můj bože, je zpátky rok 2018. Vždyť jsme se něco naučili. Naučili jsme se dělat burger Jiřího krále. Ne. My se s vámi tímto loučíme. To je tedy konec dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zjete tohle video. Každopádně, pokud vás napadá, na co ještě bychom mohli natočit ochutnávku, jestli vás napadají nějaký takovýhle šílený, crazy švandoviny, napište je do komentářů, my si to přečteme a natočíme další ochutnávku. Mějte se hezky a ahoj! Ahoj, já jsem Stej, ale můžeš mi říkat Honza. Jak jistě už moc dobře víš, mám svůj vlastní e-shop stej12.cz a nově jsem na něj přidal tyto peníze. Je to 12 peněz. Bohužel se nedají koupit ještě samostatně. Ale jsou k mikině zdarma. Stačí tedy, pokud budeš na mém e-shopu stej12.cz hledat, která z mikin má vedle sebe obrázek právě 12 peněz. Mimochodem, to není jen tak lidé, jakých 12 peněz, ale jsou to samolepky. Takže pokud chceš samolepku 12 peněz, ještě dřív, než to bude mít kdokoliv jiný, utíkej na stej12.cz. Jinak si tě najdu. Věřte, že vám moje produkty vykouzlí úsměv na rtech.
stay12.cz. Chci jenom peníze.